No zde už máš vybrat, můžeš vás. Tam se dala. To zdávám, jen kvůli lejtkám. Ale ty ruce tam jdou je každá jiná, vy jste, pane. Jdeme těm předním den. Já nevidím na mě. Tak jim dojíždí tam. Se kouknou v obětě. Odsud! Vyrovnat! On se nedostavil. No, spíš je už Velitele, na místo! Ale Kája, není to úplně Přímo, leď! normálně. On se tak šílený a není to on určitě. Já nemůžu poslat, já nemůžu poslat. Ještě někde v závěru. Co ho adoptoval, ale? Já nepoznám. To je měsíc, ne? Znáš? Řadě druhý. Komedie. Ne, já to není. Náčelník štábu Pavel Berada, 72. záchranná a výcviková základna nastoupila k vykonání slavnostní vojenské přísahy. Zrovna streamujte.
Vážení hosté, vojáci, dovolte mi, abych vás všechny přivítal o 72. záchranné a výcvikové základny sil územní obrany při příležitosti vykonání slavnostní přísahy nováčků Jindřichohradecké posádky. Oficiálních hostí mi dovolte přivítat náčelníka územní vojenské správy Jindřichovy Hradci, podplukovníka inženýra Stanislava. Vážení rodiče, vážení hosté, vojáci. Dnešní den je dnem slavnostním pro celý. Připomíná nám naše povinnosti k obraně republiky a ochraně jejího bohatství a obyvatelstva. Vojáci, dnes před zraky svých rodičů a blízkých složíte přísahu věrnosti své vlasti České republiky. Není to jen slavnostní akt, ale je to zároveň právní a morální závazek občana vojáka. Obsah vojenské přísahy vyjmenuje základní požadavky kladené na příslušníka ozbrojených sil, na jeho morální, povahové, ale i odborné kvalitě. Učíte se svou odbornost cílem plnohodnotně nahradit ty, kteří po splnění své služební povinnosti za necelé 2 měsíce ukončí vojenskou základní službu. Většina z vás se připravuje na náročnou službu v vojenských záchranných výpravách, které jsou předurčeny k pomoci obyvatelstvu při likvidaci následků živelných pohrom, průmyslových havárií a jiných závažných situací ohrožujících životy, zdraví, značné majetkové hodnoty a životní prostředí. Vy ostatní budete vykonávat neméně důležité funkce vojenských řidičů, výkladů a zařízení sil územní obrany, kde vaše profesní selhání může mít značné následky. Činnost vás všech bude vyžadovat především odbornost, plné nasazení sil a vysokou míru osobní odpovědnosti. Jsem pevně přesvědčen, že půjdete ve šléky vašich předchůdců, kteří v řadě případů v praxi prokázali vysokou připravenost, odhodlání při provádění základních prací i plnění dalších služebních úkolů. Vážení rodiče, dovolte mi, abych vám při této příležitosti poděkoval za dosavadní výchovu že vládní těžkosti základního jsem přesvědčen, že stejně dostatečně budou počínat v průběhu celé vojenské základní služby a že u vás budou i nadále nacházet a podporu. Vojáci, žádám vás, abyste si plně uvědomili význam kroků, který dnes dělá, vstupovali k plnění a naplnění sloh vojenské příslušnosti. Čeká vás jeho úsilí, námahy a odříkání. Na druhé straně však dobrý pocit z toho, že jste se naučili něčemu, co můžete využít v dalším životě, a takové uznání a vděčnosti všech, kterým budete schopni poskytnout pomoc nebo službu jako řidič nebo jako záchranník. Vám, novým příslušníkům armády, si potřebám pevné zdraví, v životě i vojenské službě mnoho úspěchů. Základní Vojkova. Základ. Pozor. Odpět. Straň. Státní vlajky. Co? Mám výletě? No. Počkej, já si ho už nedají. Ne, počkej. Teď už počkej.
to, ale tam koukej tady ho v plotínku, musíš vidět. Teď ho vidím pěkně. Počkej, až přijde blíž, jo? Já, voják ozbrojených sil, vědom si svých občanských a vlasteneckých povinností, slavnostně prohlašuji, že budu věrný České republice. Vojákem bezpečný a uchrántěný a budu plnit ustanovení vojenských předpisů. Vědomitě se budu učit ovládat vojenskou techniku a zbraně a připravovat se k obraně České republiky, bránit ji proti vnějšímu napadení. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit si svůj život. Tak, přísahám! Tak, přísáhne! Ty jsi to nevyfotil. Že mu takhle přísahají. A jak se přísahá? Váží vlajky. Na míst. Budem? Hop. Základ. Svým ho, nech. Ho. Nyní prosím o krátké slovo náčelník pravoslavní vojenské správy Vojtěchovi. Hlavním úkolem je poskytování humanitární pomoci a záchrany. Já jsem jednoba správce při výkonu vojenské základní služby nebude pro vás ztraceným časem a že během této služby získáte mnoho zkušeností, které pak dokážete využít ve svůj prospěch i ve prospěch společnosti po odchodu do zálohy. Narukovali jste do okresního města Jindřichův Hradec. Já bych si dovolil ještě dodatečně vás jménem zástupců státní správy a územní samosprávy Jindřichovy Hradce města jsem přesvědčen, že se vám tady v posádkové městě Jindřichovy Hradci bude líbit a že vojenská základní služba pro vás bude jenom krátkou službou. Ještě jednou vám přeju hodně zdraví a abyste po ukončení vojenské základní služby na její výkon vzpomínali jenom dobře. Děkuji. Děkuji náčelníkovi územní vojenské správy za slova. Základno. Pozor! Slavnostnímu pochodu. Orotár. Velení základu. Státní vlajka. Standarta města přímo. Ostatní. Pravo! Hop! Směr přímý. Budem? Hop! Tady
Hodinu a půl jsme stáli, Vážení rodiče, vážení hosté, ještě jednou všem děkuji za to, že jste se přišli podívat na dnešní slavnostní vojenskou přísahu. Přeji vám v našem městě pěkné prožité chvíle, pěkné počasí, pěkný víkend. Dovolte mi, abych zvlášť poděkoval posádkové hudbě z Tábora, která určitě podpořila naši přísahu, v neposlední řadě i vojenské policie z Tábora. Další činnosti přísahující vojáci odevzdají zbraně, zeskladí, vyzvednou si vycházkové knížky a budou moci od zhruba 12 hodin odejít na vycházku, která bude trvat do neděle do 24 hodin. Mohou samozřejmě odjet s vámi domů. Chtěl bych vyzvat rodiče nebo ti, kteří chtějí se mnou mluvit nebo besedovat o dalším průběhu vojenské služby svých synů nebo příbuzných, budu k dispozici na posádkovém klubu v prvním podchodí. Jsem připraven odpovědět na vaše případné dotazy nebo požadavky. Ještě jednou všem děkuji a přeji dobrý den, pěkný víkend a někdy se na shledanou. A je to.